Čau lidi, toto video bude popis konstrukce tady těchto žárovek, které jsem si upravil tak, aby blikaly podle hudby. To znamená, je tam určitá amplitudová modulace, takže si popíšeme, jak to funguje a taky si popíšeme, jak je to vyrobené a jak je to konstrukčně řešené. Takže tady je celé technické zázemí tohoto objektu a tohoto zařízení. A možná, jestli sledujete moji facebookovou stránku, tak už jste tam mohli slyšet, jak to funguje přibližně a nějaké popisy či videa ze stavby. Takže ještě jednou, toto je reproduktor, který jste mohli vidět ve videu, jak vyrobit. Dále zde mám pak pasivní regulator hlasitosti, kde vlastně jsou dva potenciometry a on se chová jako rozvojka na sluchátka, akorát, že tady jsou, jak říkám, dva potenciometry, takže můžu zvlášť regulovat hlasitost pro reproduktor a zvlášť regulovat hlasitost pro Arduino. Arduino zde má tu jednoduchou funkci, že převádí analogový signál, který zde jde z jacku, na PWM signál, kterým pak ovládá řetěz. To my šli použít tady dva operační zesilovače s tím, že jeden by vytvářel trojúhelník a druhý by jako komparátor porovnával s analogovým signálem a tím by se vytvářel PWM signál, nicméně toto bylo výrazně jednodušší řešení. Arduino je poté napájeno takto z pulzního zdroje a dále je zde poslední věc, je tato krabička, což je ta hlavní věc, kterou já jsem tady vymyslel a tu si píšeme. Takže jak jsem říkal, jedná se o pulzní šířkovou modulaci a já bych se teďka zaměřil na zapojení tady této plastové krabičky. Tady tyto žárovky znamenají ten řetěz, který je v sérii s celým zařízením, takže je to dvoupolové a dá se to takto zapojit do obvodu. Tady je pak zásuvka 230 V a tady je samotná krabička. V podstatě to funguje tak, že tady je mozkový usměrňovač a uprostřed toho jsou tyto obvody, které vlastně převrátí jednu půl periodu, takže řetěz pracuje pořád se střídavým proudem, ale tady je pak takovýto pulzující proud, který vlastně je ovládaný MOSFET transistorem. Takže základem je tento lineární zdroj, který vlastně pomocí zenerovy diody vytváří 15 V pro otevírání gateu. Tady je takto odpora dioda. Ta dioda je tady proto, že když se MOSFET sepne, tak tady v podstatě spojí plus a minus a tím by se vybil kondenzátor do tohoto obvodu, takže dioda tomuto zabrání a z tohoto stabilizovaného zdroje 15 V je pak přes obtočilen PWM signálem spínán gate MOSFETu. MOSFET je pak samozřejmě vybíjen tímto rezistorem proti vývodu source. Takže v okamžiku, kdy se do gateu připojí napětí přes tento obtočilen, to znamená, že na výstupu PWM je úroveň high zrovna, tak se MOSFET otevře, tím vlastně tady spojí plus a minus a tím elektrický proud prochází přes jednu a druhou diodu a řetěz se rozsvítí. Takže tak to je to kombinované s tou sinusoidou, která tam jde ze sítě, že se přerušuje. A toto je celá věda této krabičky, takže já ještě ukážu, jak jsem to provedl konstrukčně tím, že tu krabičku rozeberu. Tady už se díváme do krabičky, můžete vidět, že to je přesně tak, jak jsem říkal, to znamená, tady je ten zdroj, tady je pak obtočlen. Jinak ten obtočlen je opravdu bezpečný, protože výrobce udává pevnost až 5000 V, tak to mezi tím transistorem a mezi ledkou, takže do Arduino se opravdu nemůže dostat napětí ze sítě. A pak je zde MOSFET, který nepotřebuje žádný chladič právě díky vysoké účinnosti pulzní šířkové modulace. Dále jsou zde pak 4 diody v můstku a to celé je v sérii s vidlicí. Tak já myslím, že je čas si teďka zařízení ukázat v provozu.